Vítejte ve Vrchlabí, kde pro vás máme nové moderní byty. Výjimečný rezidenční komplex nabízí širokou škálu bytů od útulných 2+ KK po exkluzivní prostorné 4+ KK, které splní každý váš požadavek. Vzorový byt jsme vybavili nábytkem na míru a rádi vám zařídíme i ten váš dle vašich představ a za zvýhodněných podmínek. Tyto byty jsou nejen ideální pro rodinnou rekreaci, ale poskytují také dokonalé prostředí pro celoroční bydlení nebo investici. Vysoký standard zpracování je zárukou komfortu a elegance, které si zasloužíte. Užijte si klidné chvíle na prostorných terasách, kde se můžete těšit z výhledu na malebné okolí. Vrchlabí nabízí ski areály přímo ve městě a běžkařskou trať pouhých 100 metrů od vašeho nového domova. A to není vše. Kousek to budete mít také na Černou horu, Sněžku či do Herlíkovic. A od Špindlerova Mlýna vás dělí pouhých 20 minut. Do 1 kilometru najdete sportovní areál i akvapark. V zimě zde můžete v sauně zrelaxovat po lyžování, anebo se v létě naopak schladit. Turistické trasy v okolí jsou samozřejmostí. Milovníci jízdních kol ocení množství cyklostezek v okolí, včetně 11 km vzdáleného single tracku Benecko. Navíc veškerá občanská vybavenost je doslova za rohem. Vaše vozidlo bude v bezpečí v garáži, která je součástí nabídky, a navíc zde najdete privátní cyklobox. To vše a mnohem více čeká právě na vás. Přijďte a objevte pohodlné, moderní a nadčasové bydlení ve Vrchlabí. Kontaktujte nás ještě dnes a prohlédněte si váš nový byt. Energy International Realty. Férový nákup i prodej nemovitostí v Česku, Španělsku i Řecku.